Krásné odpoledne, milé ženy, začíná pořad Supermáma. Tak, jak bude teď, doufám, co nejdéle zvykem, každý všední den, vždycky po 13. hodině. Včera tady byla Markéta Hrubešová a jejím hostem byla laktační poradkyně paní Jana Kučvová. Napsali jste nám mailem spoustu dalších dotazů, takže já vám můžu slíbit, že zítra se s paní Kučvovou, laktační to poradkyní, telefonicky spojíme a alespoň jeden, dva dotazy takhle přes telefon zodpovíme. Takže když si najdete čas, dívejte se na Supermámu i zítra. Jsem moc ráda, že jste s námi. Dlužím vám ještě, myslím, v úvodu docela cenou informaci, to znamená, co nás společně dneska odpoledne v těch 90 zhruba minutách čeká. Jednak celý týden řešíme šesti nedělí. Takové docela citlivé období v životě nejenom ženy, ale také narozeného dítěte. Takže dneska přijde cvičitelka aerobiku, která nám poradí, jak v šesti nedělí cvičit, jak dát tělo zase zpátky, alespoň přibližně do té formy, ve které bylo před porodem, i když, jak víme, ne vždycky se to podaří úplně. Také nás čeká to, co nazýváme většinou ve všech médiích proměnou. Proměnou vizáže, proměnou stylu. Ta proměna se odehraje během našeho přímého přenosu a to přímo dole v naší maskérně. Počkejte si na to, za chviličku tam přepojíme. No a také vám představíme z mého pohledu tedy úžasnou kuchařku, která akcentuje sezónní české suroviny a jmenuje se velmi typicky, to znamená jeste česky. To všechno vás čeká v dnešní Supermámě. Kdybyste měli jakýkoliv dotaz, tak směle volejte, telefonní číslo jsem si někam napsala a už ho vidím. 220 80 20 00 a nebo nám můžete samozřejmě i mailovat nějaké nadčasovější dotazy supermama@5.cz. Tak a teď už přepojuji právě do té naší maskérny, alespoň uvidíte, jak to tam vypadá. Je tam vizážistka a stylistka Marie Tiburcová, která mimochodem před chvilkou pracovala i na mě. A má tam paní Evu, maminku dvou dětí, kterou se pokusí ne asi úplně změnit, ale které se pokusí poradit a vylepšit její vizáž během těch následujících 90 minut. Také je tam s nimi naše reportérka Katka. Máte slovo, dámy. Já vám přeji krásný, Diana, a zdravím všechny divačky. Je super, máme zdravím samozřejmě i tebe, Moniko. A je to tak, máme tady historicky první proměnu v pořadu Supermáma a také první odvážlivou ženu, která za námi dnes vyrazila. To je Eva Hostáňová, my zdravíme. A samozřejmě také Marie Tiburcová, naše vizážistka. Tak já se zeptám na vaše pocity, proč jste se rozhodla vůbec do této proměny vlastně jít? No, protože už nějakou dobu jsem nemateřské a nějak poslední dobou na sebe vůbec nemám čas a mám opravdu potřebu ze sebe zase udělat trošku ženu a trošku se začít upravovat, a aby člověk vypadal trochu k světu. Takže tohle nabídku se strašně ráda využila, nebo tuhle možnost vůbec jako se něco přiučit tady. Jak se těšíte na ten výsledek? Jste taková, že necháte tady Marii úplně volnou ruku, nebo se Marii nechcete zase... Jo. Ano. No. Super. Tak Marie, tebe se zeptám, co budeme provádět, jak budeme líčit a tak? Ano, tak tohle možná by taky mohla být ještě otázka pro Evu, protože já jsem se jí chtěla zeptat, pro jakou příležitost by se chtěla nechat nalíčit, nebo jakou má vlastně představu, co by ráda se sebou udělala. Ale každopádně to bude něco, co bude nositelné na běžný den, třeba do práce, nebo prostě s kamarádkama na kafe. Samozřejmě na písek v tom taky může vyrazit, ale bylo by to škoda možná. Takže provedeme určitě změnu trošku účesu, krásně nalíčíme a potom uvidíme, jak se bude cítit. Kam vy se pak chystáte, jak takhle krásně potom učesaná, namalovaná, které vlastně Marie říkala, pro jakou příležitost vás dneska takhle nalíčíme? No já to snad ani nemůžu říct, protože jdu se synem cvičit do Sokola, takže jako, ale tak, takhle můj den prostě probíhá, takže s dětma na kroužky a potom prostě někam ven, někam na procházku, takže takové běžné líčení, to by mě udělalo radost. No. Tak to si myslím, že opravdu... Tady Marie zvládne krásně, znám, to je šikovná. Čím začneme teda?
Takže nejdřív začneme líčením vlastně. Připravíme si pleť, abychom udělali krásný podklad, aby pleť byla hezky sjednocená, vyrovnaná, zakryjeme drobné nedostatky. Potom zvýrazníme oči, Eva má nádherné oči, takže asi bych dala možná větší důraz na oči. Potom samozřejmě také rty, doplníme tvářenkou a potom se pustíme na vlasy. Vlasy bych možná doporučila Evě vyžehlit, ale lehce podtočit a určitě uděláme trošku objem, aby to celkově hezky působilo krásně. Byly takové nadýchané, krásné. Mm. Tak dobře, my pro vás samozřejmě tady tu proměnu budeme sledovat celou. Tohle byl tady první vstup, aby jsme se vůbec seznámili, kdo k nám dnes přišel, ale ozveme se ještě jednou a to už uvidíte, co se bude v rámci této proměny dít. Tak jste to slyšeli, z vlastní zkušenosti vím, že se dvěma dětmi, jak si člověk je rád, když si tak kolem poledne vyčistí zuby, takže myslím si, že si to paní Eva dole v podpalubí našeho studia náramně užije. Moc jí to přeju a těšte se spolu se mnou na to, jak bude vypadat v závěru pořadu. To přijde už sem přímo do studia proměněná a samozřejmě i s Marií Tiburcovou. Jinak připomínám kontakty, můžete nám telefonovat, telefonní číslo 220 80 20 00 anebo mailovat metropol můžete taky, tam taky to fungujeme, ale jinak pětka.cz. Starýho psa novým kouskům nenaučíš. No, bude mi to trvat trošku déle. Vítám tady trenérku, instruktorku aerobiku a fitness, paní Andreu Kopačkovou. Dobré odpoledne, Andreo. My se celý týden, jak jsem říkala v úvodu, věnujeme inkriminovanému období zvanému šestinedělí a těším se na to, že nám ukážete, jak se dostat zpátky do formy, nebo spíš, co vlastně je vhodné v tomhletom období dělat. Tak, základní otázka moje zní, cvičit vůbec v tomhle období? Určitě, protože ani šestinedělí není žádná diagnóza, takže si myslím, že určitě naopak cvičením bychom si mohli odstranit případné problémy, které by mohly nastávat právě v tom těžkém poporodním období, kdy žena vlastně byla vystavena abnormální zátěži, nejenom těhotenstvím, ale i porodem. Těmi problémy myslíte určitě třeba povolené pánevní dno, to znamená, tam hrozí inkontinence. Tak pojďme to probrat hezky postupně. Tak třeba konkrétně, co s tímhletím problémem a jak posilovat pánevní dno? Tak pánevní dno, to je takový jakoby základní sval vůbec na lidském těle, takže to pánevní dno, na to by se měla zaměřovat vlastně každá žena, ale i muž. A pánevní dno jako takové se posiluje velice těžce, protože ne každý ví, že vlastně pánevní dno a přídatné svaly jsou vlastně hluboce uložené svaly na lidském těle. A tudíž je potřeba použít k tomu balančních pomůcek, protože ty nám vlastně umožňují nějakým způsobem harmonizovat to tělo a tonizovat ho. Takže pánevní dno po porodu je vlastně otázka, nebo řekla bod číslo jedna, který bychom teda neměli vynechat. Takže cviky na pánevní dno už vlastně po porodu zařazovat úplně jednoduchým způsobem, které si vlastně potom ukážeme. Ale samozřejmě otázka pánevního dna. Každá žena chceme mít ploché bříško, takže určitě po porodu bych nedoporučovala ženám, aby začaly intenzivně posilovat přímé bříšní svaly, protože to je právě nebezpečné vzhledem k tomu, že může nastat k rozestupu, který některé ženy už v těhotenství mívají. A rozestup, to je taková diastáza, kde se vám vlastně ty přímé bříšní svaly oddělí od sebe. To by asi byla spíše otázka pro medicínu, ale myslím si, že to je docela nebezpečné, že hodně trénovaných lidí chce hned nejenom trénovaných, ale vůbec žen po porodu začít intenzivně na sobě pracovat, ale to bych zase nedoporučovala. Posilovat ano, ale opatrně. Takže tam teda určitě, pokud dojde k tomu rozestoupení přímých břišních svalů, tak tam konzultovat s lékařem, co, jak a kdy. Co se týče šikmých břišních svalů, tak jsem četla, že to je docela i vhodné. Ano, je to tak? Přesně tak. Na prvním místě pánevní dno a šikmé břišní svaly z oblasti bříška. Takže určitě. A pak bych se nevyhýbala hýždovým svalům, prsním svalům, které právě pomáhají potom k produkci mléka, a k zádovým svalům, které vlastně bolí díky tomu častému kojení a sezení a vůbec všem těm změnám, které vlastně nastaly. Ona každá mince, jak známo, má dvě strany, takže s tím cvičením by se to přehánět nemělo. Možná, že i proto, že jsem taky někde četla, že když je cvičení hodně intenzivní, vyplavuje se kyselina mléčná, a která může potom negativně ovlivnit chuť mléka a dítě může třeba to mléko odmítat. Je to pravda, není? Já sama o sobě musím říct, že mně to přijde jako, že to je jenom taková fáma, protože jsem
docela právě začala brzy zase trénovat, protože sama mám dvě děti. A myslím si, že zase žena, která sport potřebuje, tak by se tady neměla jakoby neměla by se určitě strachovat pohybu, ale měla by ho brát s rozumem, neměla by se do toho vrhnout asi po hlavě, ale nějak šetrným způsobem. Ono taky každé miminko je jiné, takže asi tenhle problém by se měl řešit teprve, když nastane, když máme pocit, ano, že mléko dítěti nechutná, tak teprve se zamyslet nad sebou. Asi určitě. Tam určitě je důležitá i ta strava, ale od toho tady dneska nejste, i když o tom samozřejmě taky víte hodně. Co se týče posilování těch prsních svalů, tam jsou nějaká omezení, nejsou spíš, bychom měli protahovat nebo zpevňovat? Tak určitě posilování jako takové není žádná, myslím si, výjimka, která by u kojících žen nebo u žen v šestinedělní měla být. Akorát bych asi doporučovala, aby ženy nejprve odkojily, popřípadě odstříkaly mléko a pak začaly cvičit. Samozřejmě posilovat i protahovat. Vždycky tam musí být i ten pravý opak, aby docházelo k té rovnováze v těle. Takže neviděla bych tam žádný problém. Pokud vložně nemá žena bolestivé prsy, což třeba hned po porodu bývá, tak není žádná kontraindikace. Co by se tedy v tom šestinedělí dělat nemělo, kromě tedy nějakého příliš intenzivního cvičení, na které jsme nebyli zvyklé, nebo posilování přímých břišních svalů? Jsou nějaké sporty, kterým bychom se neměli věnovat? Já bych určitě doporučovala vyhnout se minimálně těch 6 týdnů nějakým běhům, aerobikům a takovým těm intenzivním dynamickým sportům, jak říkáte. A pak bych si dávala pozor určitě při protahování, a pak se k tomu dostaneme, protože žena vlastně po porodu má úplně ideální podmínky k protahování, ale bohužel to někdy může docházet i ke zranění. Ona je zranitelnější díky hormonům, které se uvolňují. Takže určitě si dávat při tom protahování pozor a jít jenom do takového pocitu, kde je ten první tah, pak už to prostě nelámat přes koleno, ale snažit se to prostě poslouchat svoje tělo. Musíme, Andreo, využít toho, že jste lektorka aerobiku, instruktorka, trenérka, máte tady ten balon. Já jenom musím říct, že mě trošku ten balon děsí, protože vlastně často ženy si nedokáží sednout vůbec po tom porodu, zejména když došlo k nástřihu hráze nebo mají nějaké porodní poranění, takže proč balon? Určitě. Já jsem ten balon teda si nechala přivést hlavně kvůli těm, řekla bych, 5., 6. týden po porodu, kdy už člověk může sedět. Určitě bych spíše doporučovala overball. A proč balon a overball a eventuálně nějaká jiná balanční pomůcka, třeba válec nebo bosu, právě proto zapojení hlubokých svalových částí na těle. Protože jinými cviky to člověk hrozně špatně může ovládat to vnitřní tělo, takže kvůli tomu. Tak můžeme se pustit k praktické části našeho rozhovoru. Ano. Určitě divačky, které mají doma balon, tak se třeba i stihly připravit, to bychom byli rádi. Tak co předvedete teď, Andreo? Takže já bych určitě, když vezmeme tu první fázi po porodu, tak bych určitě začala protahováním úplně nejsnadnějším, které může být. Já nevím, jak dalece si mohu zde lehnout na břicho. Každopádně můžu. Každopádně balónek, overball pod břicho a masírování vlastně břicha díky pohybům ve vzporech, dopředu a dozadu. Takže ve vzporech na předloktí a nechat vlastně jenom masírovat, aby docházelo k lepšímu zavinování dělohy. Jo, takže vlastně jenom pohyb dopředu, dozadu, vlastně špičky, paty, flexe, extenze na chodidlech a určitě opakování 10-15krát po 3 sériích. Nějak bych se toho asi nebála, pokud vyloženě toto cvičení není bolestivé, tak bych určitě se nebála. I v porodnicích vlastně doporučují dávat polštářek pod břicho, takže proč ne? A navíc potom díky tomu míčku můžete zase zapojovat i hluboký stabilizační systém. Tak to by byla jedna taková. Potom v lehu na zádech, to ani nemusím předvádět, přitahování špiček a pat vlastně k sobě od sebe, kdy vlastně zase zamezíte třeba otokům nohou, které ještě některé ženy mívají, a cirkulaci krve, zlepšení krevního oběhu a tak dále. No a pak už to jsou samozřejmě takové náročnější cviky, kde právě zabíráme hlubokými svaly, kdy si dáte vlastně balonek takhle pod hýždě. Máte pokrčené nohy. Doporučovala bych, pokud je doma kmání a ten balonek je docela dostupný cenově, mezi kolena, mezi vnitřní stranu stehen a vlastně čím zapojujete, stahujete vlastně půlky zadečku a vlastně přitahujete, balancujete vlastně z levé, z pravé strany, ucítíte vlastně zapojování hlubokého stabilizačního systému. Tento cvik se potom dá samozřejmě udělat daleko těžší. Ta varianta potom je, že si vytáhnete jednu paži více nahoru, můžete se pokusit zvedat nožku. Záleží na tom zase, jak každá maminka je na tom fyzicky. Ta dispozice a všechno bych dělala do bolesti, určitě
teda nedělala do bolesti, všechno bych to dělala tak, aby to bylo příjemné a aby prostě nedocházelo k eventuálnímu nějakému bolestivému stavu a nepříjemnosti. Teď to bříško, šikmé břišní svaly, co byste doporučila? Šikmé břišní svaly, já bych určitě zapojovala šikmé bříško úplně klasickým způsobem, kdy ležíte na podložce, bedra máte přitisknuté k zemi a vlastně můžete si jenom opřít jednoduše, vytáhnete loket a táhnete pouze šikmou stranu. To už bych řekla, že pro některé maminky čerstvě po porodu je docela náročný cvik, takže bych se tomu věnovala třeba až těch 2-3 týdnech po porodu a jinak bych si uvolňovala bederní část a zaktivovávala pánevní dno tím, že vytáhnete pánev vzhůru. Úplně jednoduché cviky. Viděla bych to tak, že vlastně po těch porodech v jednoduchosti je krása, protože někdy si prostě ty maminky můžou zbytečně komplikovat život tím, že zařazují právě, jak jsem vám říkala, těžší cviky, anebo právě zapojují už brzo přímé břišní svaly. Teď nasimuluji s dovolením ideální situaci, jsme 5., 6. týden po porodu, nemáme žádné poranění, jsme úplně fit, máme pocit, že i pánevní dno je tam zhruba, kde bývalo před porodem, pojďme na balón. Dobře. Já vás honím trošku, že jo? Na tom balónu samozřejmě, pokud už máme i tady ty malé míčky, když vezmu, že jsme už 5., 6. týden po porodu a jsme v kondici, dalo by se říct, nebo v daleko lepší kondici, než jsme byli na začátku, tak můžeme zapojovat samozřejmě prsní svaly, můžete zapojovat zase pánevní dno, svaly v oblasti beder. Prsní svaly zapojujete úplně jednoduchým způsobem, stlačujete míček dopředu před sebe, stlačujete míček nad hlavou, popřípadě se snažíte zapojovat vlastně mezilopatkové a horní část trapézového svalu tím, že vlastně zvedáte obě paže do zádu za tělo. Tak a na tom míči samozřejmě potom břicho a hýžďové svaly zapojujete úplně jednoduchým způsobem. Ten míč si maminky umístí pod bedra, pod záda a snaží se vlastně, aby se jim nezamotala hlava, můžou si držet pažemi míč a zvedají prostě jenom hýždě, čímž posilují vlastně hýžďové svaly a zároveň už aktivují i pánevní dno. Je to úplně jednoduché cvičení, které samozřejmě asi každému dojde, ale ne každý to trénuje vlastně hned po porodu. Musím vám, Andreo, říct, že vaše cvičení pro 6 nedělky zaujalo zejména kolem jdoucí muže. Vy jste neměla čas sledovat, ale myslím, že máte úspěch. Já vám moc děkuji. Doufám, že i nějaké ženy se na nás dívaly a že si z toho třeba něco i praktického vezmou do života. Moc děkuji za návštěvu. Budu se těšit příště. Děkuji. No a když zůstanete s námi, neprohloupíte, protože za chviličku přivítám ve studiu skvělou módní návrhářku Kláru Nademlínskou. Všechno dobře dopadlo, všechno je tak, jak má být. Po mé levici sedí modní návrhářka paní Klára Nademlínská. Dobré odpoledne vám přeju. Dobrý den. A jste tady, vy sedíte a za vámi visí něco, co vypadá jako podzimní kolekce, ale vy určitě mi k tomu řeknete další podrobnosti. Je to takový malý výběr z té podzimní kolekce aktuální, co vlastně máme. A já jsem to tak jako namíchala něco mezi těma denníma věcma a to jsou vlastně takové ty barevné věci, ta trikolo. Jak já tomu říkám, šedá, béžová a ta smetanově bílá a potom teda je tam hodně černé, což jsou vlastně spíš koktejlové šaty nebo takové to něco mezi dnem a večerem, které můžeme vzít jak odpoledne, tak i potom někam večer. A já jsem vlastně tady v té své kolekci se vrátila k takovým svým oblíbeným nebo klasickým kouskům, které jsou hodně ženské a asi možná 80% kolekce jsou právě šaty. Aha, no tak to se těšíme. Vy tady pošilháváte už vlastně po těch vašich návrzích, tak mohla bych vám je třeba podávat a že byste nám řekla, co vlastně na nich vidíme. Tohle to jsou vlastně návrhy. Do té kamery, poprosím. To jsou vlastně návrhy těch společenských šatů, na kterých jsem se tak nějak vyřádila tady v té kolekci, kdy ty věci jsou hodně jednoduchý nebo čistý jednoduchý linie a je to spíš postavený opravdu na tom střihu materiálu, tvaru a té barvě, kdy já mám ráda přírodní materiály, ale třeba už v nějaké úpravě nové, sofistikované, takže jsou to hedvábí je třeba míchané s likrou, je hodně pevné, je strečové, takže krásně obepne tu postavu a vytvaruje, že vlastně vás ty šaty tak jako upnou obtečou, ano. Podávám tady další, ty vypadají úplně nádherně, ty tady teda vidím, že zrovna nemáme. Ty jsou momentálně na focení. Už se nějak, já myslela, že nějaká šťastlivkyně už je má doma všechny. Jedny už má šťastlivkyně.
Tohle to je vlastně taky z té série těch koktejlových šatů, kdy jsem hodně spojovala různé materiály, což je taky taková moje oblíbená věc, kdy třeba spojím 3-4 různé materiály, které se k sobě jakoby nehodí, kdy tam je třeba vlna, krajka, hedvábný satén, mušelín a ono to pak dohromady dá takový zajímavý vzhled, i když ty šaty jsou vlastně jakoby relativně jednoduché. Schováváte si všechny tyhle ty vaše kresby a návrhy, nebo je, kde skončí? V recyklaci? Většinou je schovávám někde v šuplíku a pak jednou za čas přetřídím a to, co mě nějak zajímá, tak si nechám a zbytek teda jde pryč. Tohle to je vlastně tady, já pak jakoby ráda kreslím, kdy ty nápady tak nějak jakoby tečou, takže třeba namaluju troje čtvery šaty na jeden papír a potom z toho vyberu ten jeden model nebo třeba i dva, co mě tak nějak nejvíc bych si myslela, že asi budou fungovat. A tohle je první verze? Tohle je první verze, no. To teda úžasná. Tohle je první verze a takhle si vlastně jakoby čmárám. Já pak sebou nosím ještě různě notýsky, když teda nemám velký papír po ruce, tak potom kreslím po těch notýskách, no a stane se mi, že i někde třeba v restauraci, když zapomenu notýsek a mám jenom malou kabelku, tak pak píšu po paragonech a útržcích, co najdu různě. Hlavně, abyste je pak v té restauraci nezapomněla. Já jsem si říkala, že potom jste viděla někde ukradený váš nápad, návrh někde u někoho, kdo si sedl do kavárny na vašem místu. Takže co vidíme tady? Takže tady jsou vlastně zase šaty a tady teda bohužel to nevidíme, co to jakoby je, ale já jsem ještě si začala vlastně tu minulou sezonu dělat takové jakoby koláže mezi fotkou a kresbou svojí a vždycky na tu kolekci udělám určitý motiv, takže v téhleté kolekci jsou takové dvě holubice ve vesmíru, já tomu říkám jako věčná láska a je to něco mezi kýčem a koláží, takže kdo se bude chtít podívat, tak to uvidí. To jsme právě zrovna teď, ještě bychom možná ty holubice ve vesmíru tady, jak vypadaly úplně v první verzi Kláry Nademlínské. Ano, tady je vidíme. Nad čím to vrkají? To je takový abstraktní motiv nějaký? Ano, jsou tam, je to opravdu taková kýčová koláž. Jsou tam macešky a takové srdce, takže... A barevnost je jaká třeba konkrétně u těchto šatů? Ty šaty jsou černé, ano. Mají krajkové detaily na ramenou a ten motiv vlastně tak holuby zůstaly bílý a žluto-fialové macešky a červené srdce. Hezky, to si skoro neumím představit. Co je tady? A tohle je opět teda ze série šatů, kdy vlastně jsou to celé černé šaty a je na nich vlastně jenom kombinace materiálu, úpletu a sametu. A je to takový ten model, který opravdu můžete využít jak přes den, tak potom večer. Co je taková vaše značka, řekla bych, kterou nikdy nepotřete? Ať bude třeba pánský styl spíš preferován tu sezónu, nebo dlouhé, krátké a tak dále. Ty trendy se mění, jsou různé. Co prostě na čem bazírujete vždycky? Tak u mě je to hlavně ta ženskost. Jakoby ta žena pro mě musí vždycky vypadat žensky. I když hrozně ráda sahám do pánského stylu nebo do pánských látek nebo inspiraci pánskými kabáty, saky, tak vždycky to musí ve finále působit žensky ten model. Poraďte, prosím nám, neznalým, které se neorientujeme moc v těch trendech, tak kdybychom třeba náhodou chtěli být in, tak co si pořídit? Jaké třeba 2-3 základní kusy by neměly chybět na podzim? Tak určitě já vždycky říkám, že v šatníku žádné ženy by neměly chybět právě takové ty malé černé šaty, které kdykoliv můžete vytáhnout na různé příležitosti, ale doporučila bych už do nich trošku investovat a pořídit si kvalitnější kus z dobrého materiálu, dobrý střih, který vám bude opravdu sedět, protože jsou to šaty, které vám tam vydrží delší dobu. Určitě by neměl chybět nějaký zajímavý kabát, ať už v nějakém trošku vojenském stylu nebo střihu. Teď třeba konkrétně na tuhletu sezonu. A nebo typu právě, co tady máme, třeba co mám za sebou, takovej kostkatej pepitovej kabát, kdy je to opravdu něco mezi kabátem a svetrem, jak já tomu říkám, kdy ty materiály jsou vlastně dublované, takže není potřeba počívku.
a je to taková věc, kterou si přehodíte přes šaty nebo i při denodenním nošení přes tričko a džíny a vlastně bude to vždy vypadat vždycky dobře. Je to to, čemu naše babičky říkali utíkáček? A můžeme to tak taky říct, to je totiž úžasný termín. Takže utíkáček si pořídím. Utíkáček nějaký. A potom já vždycky myslím, že jsou takový kusy i třeba pouzdrové šaty, které vlastně nemusíte potom ráno přemýšlet, je to hlavně pro ženy, které chodí vlastně denodenně do zaměstnání a nechce se jim ráno vymýšlet, s čím spojit ten vršek a ten spodek, jaká sukně nebo kalhoty se jim budou hodit k té halence, takže vlastně když máte v zásobě pár kousků pouzdrových šatů, tak vlastně je vždycky oblečete ráno a nemusíte si pak hlámat nad tím hlavou. A co se barevnosti týče, že vám do toho skáču, tak je to ta, co vidíme za vámi zhruba na ten podzim letošní? Já jsem se jakoby víc vrátila k té černé barvě, třeba ve své kolekci, ale nechybí tam i barevné věci, jako třeba taková sytě červená, trošku dokrvavá, nebo mentolově zelená, odstíny tmavě modré, od takové něco mezi modrou a fialovou až k té sytě modré. A určitě i ty světlé barvy by tam neměly chybět, takové ty přírodní béžovo-bílé tělové tóny, které zase v tu zimu, když potom je ta zima šedivá, tak nás trošku rozveselí. Předpokládám, že už kreslíte takovéhle šaty na jaro a léto 2013, nebo už na podzim a zimu 2013, v jakém předstihu jste? Mně se to teďka trošku míchá, protože začínám pracovat vlastně na té kolekci jaro-léto a už jsem byla i zároveň na veletrhu teda ve Francii podívat se na látky na příští podzim zimu. Takže teď vlastně dochází tak nějak vzorníky, co jsem si vybírala na ten příští rok a z toho budu teď vybírat, co potom půjde na tu příští zimu. Obdivuju, že to tedy zvládáte si uspořádat. Já vám moc krát děkuji, paní Nademlínská, bylo to velmi inspirativní. Děkuju taky. A my přepojujeme dolů, to znamená do naší maskérny, kde je naše vizážistka, stylistka Marie Tiburcová a má v práci, pokud to tak můžu říct, dvojnásobnou maminku paní Evu. Já vás zdravím ještě jednou a samozřejmě pokračujeme v naší historicky první proměně v Supermámě. Máme tady samozřejmě Evu, první odvážlivou, která tuto proměnu s námi tady podstoupí. Také malá princezna už nám tady přibyla a Maruška samozřejmě, Marie, která se o celou tu proměnu tady stará. Marie, tak já bych se tě chtěla zeptat, co jste zatím za tu chvíli vlastně stihli a jak dál budete pokračovat? Takže, jak už jsem řekla na začátku, nejprve jsme vlastně sjednotili pleť make-upem v odstínu pleti pro Evu vhodným, potom jsme zafixovali pudrem, nanesli tvářenku a už jsme začali stínovat oči. Já teď poprosím zavřít. Vlastně do vnitřního koutku jsme dali světlý stín, pod obočí taky světlý stín, aby se oko hezky prozářilo, prosvětlilo. A teďka začínám stínovat tmavým stínem. Ještě mě napadlo, ty jsi říkala vybrat vhodný make-up, že jo, aby šel k pleti, což je třeba věc, kterou ji vůbec nepoužívám, nechám se naličit jenom tak maximálně tady. Takže bych třeba vůbec nevěděla, jak vlastně trefit tu správnou barvu toho make-upu, jak se to má teda vyzkoušet? Tak určitě je potřeba zkoušet si tu barvu na obličej, což je takový mýtus, že většinou zkoušejí ženy na ruce. Na ruce máme úplně jinou barvu pleti než na obličej. Takže na obličej si máznout barvu, kterou si tak jako myslíme, že by to mohla být, a zkontrolovat na denním světle. Většinou jsou takové dva základní typy barev make-upu. Jedny jsou do růžova a druhé jsou do béžova. Většině lidem sluší spíš ty do béžova. Takže když vybereme ze škály do béžova a potom už podle momentálně opálení, tak bychom se měli strefit. Jak vy se cítíte po dlouhé době? Vy jste vlastně říkala, že teďka na mateřské málo kdy máte takhle na sebe čas, tak jaké to je si takhle někam zajít a udělat ze sebe krásnou ženu nalíčenou, česenou? Tak musím říct, že je to velice příjemná škola, že to člověk nemůže mít častěji. No. To by bylo ideální, kdyby vždycky přišel někdo domů a takhle nás upravil, že jo? To bych taky potřebovala. Tak Marie, ty budeš asi dál pokračovat, pojďme ještě teda říct, co nás čeká a potom už vlastně tady Evu uvidíme přímo ve studiu s Monikou, si budou povídat o celkové té proměně. Takže ještě nám zbývá dostínovat oči, potom uděláme linku vlastně oční, uděláme řasy určitě, zvýrazníme obočí a rty a pustíme se na ty vlasy. Tak já vám moc krát děkuju, už vás nechám, ať to můžete krásně dokončit a vy samozřejmě potom Evu uvidíte přímo ve studiu a doufám, nebo jsem si jistá, že ten výsledek bude určitě úžasný.
Chcete být šik za všech okolností? Kroutíte někdy nad vším hlavou? Hledáte vodítko k tomu blázinci kolem? Padají vám nápady z rukou? Potřebujete někdy pořádně pohlídat? Berete se s ledničkou? Nemáte čas na vytáčky? Máte chuť to zabalit? Stop! Je to Supermáma. Každý všední den 5 minut po jedné. Na Pětce. Nejen módou a cvičením jsme dneska živi, ale máme pro vás připraveno také, řekla bych, takové okénko finanční gramotnosti. Vítám tady obchodního ředitele společnosti mBank, pana Roberta Krištofa. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Pojďme dát takový, pokud se vám to podaří, protože jste odborník, takový polopatický návod na to, jak neprohloupit, co se týče výběru tedy finančního ústavu, který bude spravovat naše finance, ať už jsou jakkoliv vysoké. Mohl byste nám říct nějaká základní kritéria, na základě kterých byste si vybral ten finanční úřad, ústav? Dobře, pokusím se. V každém případě, pokud jsme v pořadu pro maminky, tak určitě budeme hledat tu banku tak, aby nám pokud možno nekomplikovala život v tom období, v kterém se zrovna nacházíme. Aby byla blízko. Aby byla blízko, a to nejenom určitě ne fyzicky, protože v dnešní době už není rozhodující, kolik má ta či ona banka fyzických poboček, protože kdo z nás chodí do té pobočky fyzicky, ale spíš do toho, aby to byla taková ta dostupnost virtuální. To znamená, zda jsem schopen tu banku nalézt ve svém počítači nebo dokonce ve svém chytrém mobilním telefonu. Určitě, a v dnešní době je to velmi důležité, aby ten poměr mezi tou kvalitou těch nabízených služeb odpovídal, řekněme, i k tomu poměru k té ceně. To znamená, hledáme asi maximální kvalitu, pokud možno za něco nejnižší cenu. Pokud bychom měli potom dál, tak je to samozřejmě šíře nabízených služeb. Nejde jenom o to mít běžný účet v bance, vyřídit si ty základní transakce, ale určitě postupem času možná budete chtít lepší kartu, kreditní kartu, možná budete potřebovat půjčku, hypotéku na nové bydlení. Tudíž při výběru té banky určitě je potřeba se věnovat tomu, zda ta aktuální banka, ve které jste, nebo ta nová, kterou zvažujete, zda je vám schopná nabídnout uspokojení těch budoucích potřeb. Velmi takovým diskutovaným tématem, co se týče klientů, jsou nejrůznější bankovní poplatky za nejrůznější služby. Co si myslíte, že už by byla hloupost v dnešní době, jak si bankám dávat? Tak já se domnívám, že dnes už není potřeba, nebo dnes už není nezbytné ty poplatky vůbec platit. Určitě ne vůbec takové ty, které byly nazvány absurdními poplatky. To znamená, jsou na českém trhu banky a mBank patří mezi ně, které, nebo byla první bankou, která přinesla bezpoplatkový účet. To znamená, na tom účtu neplatíte nic, neplatíte žádné poplatky za transakce, neplatíte poplatky za vedení běžného účtu. Ani za zřízení. Ani za zřízení, samozřejmě. Takže ta obsluha je zdarma. Pokud ten účet používáte běžným způsobem, tak se nemusí stát, nebo respektivně nestane se, že byste platila poplatek. Co je neběžný způsob, za co tedy ty poplatky, jak se v dnešní době, jsou ještě normální? Tak samozřejmě cokoliv, co vybočuje z takového toho vzorce, tedy toho běžného chování, to znamená, pokud ten účet využíváte například nadměrné výběry hotovosti v bankomatech, to samozřejmě banky regulují, protože s tím jsou spojené nějaké náklady. Nicméně to mě ještě přivádí jakoby částečně k té vaší předchozí otázce. Například šíře bankomatové sítě té banky, kterou budete zvažovat. Spousta bank rozlišuje mezi vlastní bankomatovou sítí a cizí bankomatovou sítí. To znamená, mnoho klientů chodí po městě a hledá bankomat své banky, aby si vybralo ty peníze, pokud možno bez poplatku. Jsou banky, které vám umožní, abyste vybírali kdekoliv. To znamená, první bankomat, který potkáte, z něho tu hotovost samozřejmě získáte. Na druhou stranu otázku, jestli v dnešní době je vůbec moderní vybírat hotovost z bankomatu, když tou kartou zaplatíte kdekoliv. To znamená, jakýkoliv nákup dnes můžete zaplatit kartou. Proto tu hotovost, ano, jako rezervu, ale určitě ne jako hlavní zdroj pro placení
služeb, nákupů. Moderní to možná není, ale je pravda, že někdy to nezbytné je, když jdete do nějaké takové té staré dobré samoobsluhy za rohem, tak tam prostě zkrátka ten systém není. Dostal jste se vlastně plynule ke kartám. Vy zřizujete stále více vašim klientům bezkontaktní karty. Pro které klienty mBank vlastně jsou zdarma, nebo pro všechny jsou zdarma bezkontaktní karty? Jsou pro všechny zdarma, jako všechny naše platební karty, ty běžné debitní platební karty. Noví klienti získávají ty karty automaticky, ano. Už bezkontaktní. A co stávající klienti? Mají možnost si vybrat, jak noví, tak stávající. Asi primárně klienti chtějí, a banka jim to i nabízí, aby získali tedy tu bezkontaktní platební kartu. Je to v uvozovkách trochu novinka, na druhou stranu ona velmi zjednoduší klientovi život. Je to rychlejší, určitě se vám stalo, že když jste platila kartou, za váma stála fronta, mnohdy na vás lidi koukají, že vlastně zdržujete. Ono to není pravda, ono zaplacení kartou je rychlejší než zaplacení hotovostí, ale zavedením té nové technologie, té bezkontaktní technologie, se to celé zkrátí do řádu sekund. To znamená, vy pouze tou kartou máchnete nad tím terminálem, ono to pípne a je zaplaceno. To znamená, ty malé transakce jsou určitě násobně rychlejší. Ano, je to tedy do té pětistovky, když platím. Ano, je to tak, do pětistovky můžete, takhle. Ono můžete zaplatit i samozřejmě více jak 500 korun, ale nad tu hranici těch 500 korun budete vyžádat, abyste použila PIN. To znamená, aby se zautorizovalo, že tou kartou skutečně platíte vy. Slyšela jsem ze strany klientů obavy, že se bojí trošičku té bezkontaktní platební karty, kdyby ji náhodou ztratili, což třeba mně se děje dnes a denně. Tak nějaký jaksi hbitý informovaný zloděj si může po těch 500 vybrat poměrně značnou sumu nebo nakoupit poměrně dost zboží. Na to samozřejmě banky myslely. Ano, nikdo by z nás nechtěl asi zavádět produkt, který by byl takhle rizikový. Ne. Je velké množství dalších bezpečnostních kroků, které vás ochrání v případě, že jste teda tu kartu ztratila. Pokud ji ztratíte, přijdete na to, tak samozřejmě můžete využít telefonních linek, kde tu kartu můžete zablokovat, nebo ji můžete zablokovat v internetovém bankovnictví. Pokud ale o tom nevíte, tak tady začnou potom fungovat ty systémy, které mají banky nastaveny, a ty pohlídají, aby nevznikla žádná velká škoda. Další i zákonodárci mysleli na běžného klienta, to znamená, ta výše té škody potenciální, která může vzniknout, je omezena zákonem. To znamená, nehrozí, že by tedy jste přišla o nějaké větší prostředky na vašem účtu. Nad určitou hranici veškeré škody nese banka. Jak myslíte na své roztržité klienty, kteří karty často ztrácejí? Co musí udělat, když se jim to stane, a kolik za to zaplatí? Za třeba zablokování, aktivaci opětovnou? Nezaplatí nic opět, stačí, aby zavolali na naši telefonní linku, tam řeknou, že se jim teda tato nepříjemná událost stala, karta jim bude zaslána domů a budou potom pokračovat, řekněme, s používáním karty tak, jak byli zvyklí. Co se týče toho PINu, tak ten tedy nemůže být zachován v případě ztráty, že jo? Nebo jak se tohle řeší? Je to samozřejmě karta od karty, může to být různé, ale obecně, je-li vydána nová karta, tak je tedy dobré, aby si tedy klient potom zvolil, klient má možnost si zvolit svůj PIN. To znamená, jestli si nastaví ten samý, nebo jestli si nastaví jiný, je to jenom na klientovi. Jakými způsoby se člověk dozví o stavu svého účtu, jakými kanály, jak si může komunikovat s tím svým účtem? Jak už jsem řekl na začátku, dnes je standardem mít internetové bankovnictví, to znamená si nejjednodušší podívat se do svého internetového bankovnictví, tam zjistíte, jaký je váš zůstatek, jaké proběhly transakce. A pokud máte nainstalovanou aplikaci do svého chytrého telefonu, můžete to zjišťovat kdykoliv, to znamená přihlásíte se z ulice ke svému běžnému účtu, podíváte se, jaký je tam zůstatek, případně provedete příkaz k úhradě. Jak se vám daří třeba osvěta mezi starší klientelou, která přece jenom k těm technologickým novinkám se často staví velmi opatrně. Často, když řeknete internetové bankovnictví, tak mnoho starších lidí z toho má hrůzu. Daří se vám je trošku zpracovat, učit? Já se domnívám, že ta situace se změnila. Možná 10 let zpátky to problém skutečně byl, kdy starší generace se bála internetu, internetového bankovnictví. Vy se pohybujete v trošku jiných kruzích, mám ten pocit. Úplně nezaznamenáváme problém, že by starší generace měla, řekněme, tu bariéru takovou, aby nebyla schopná využívat internetového bankovnictví. Samozřejmě, pokud by tedy někdo potřeboval asistenci od toho, jsou tady bankéři, to znamená, může se dostavit, může zatelefonovat na tu naši linku a tam mu samozřejmě rádi poradíme. Jak se naopak třeba obchodníci staví a přizpůsobují těm bezkontaktním kartám?
Samozřejmě dostupnost této technologie není zatím na českém trhu 100%. Banky investují velké prostředky, aby vybavili obchodníky terminály, které toto umožňují. A to znamená, ten počet obchodníků přijímající bezkontaktní platební karty roste a já věřím, že se ve velmi krátké době dostaneme na evropskou neli světovou úroveň. Jak je to s tím, když bych chtěla, aby jako s mým účtem mohla disponovat nějaká mě blízká osoba nebo zkrátka osoba, kterou já určím? Máte dvě možnosti. První možností je otevřít si účet, kde budete v roli spolumajitele, spolumajitelky, to znamená dva rovnocenní partneři. Každý v úvozovkách je zodpovědný za ten běžný účet a má stejné práva jako ten druhý. A nebo si nastavíte na svém účtu běžného disponenta, to znamená, vy určíte, jaká má práva, co může s vaším účtem dělat. Děkuji vám, pane Krištofe, že jste zvýšil naši finanční gramotnost a přeju hezký den a někdy se budu těšit zase. Nashledanou. Děkuji, nashledanou. Tak buďte s námi stále, jestli vás naše vysílání baví. Supermáma je tady pro vás každý všední den, vždycky po 13. hodině. Můžete nám psát na e-mail supermama@5.cz a nebo pochopitelně i telefonovat na číslo 220 80 20 00. Po zprávách pokračujeme. Stále sledujete Supermámu jako každý všední den vždycky po 13. hodině až asi do 14.30. Já jsem přemýšlela, jak představit dvě dámy, se kterými budu záhy hovořit. Pak jsem si četla jejich web a říkala jsem si, že ho trochu vykradu a že to použiju jako takový úvod a takovou jejich náprsenku. Jedna tam o sobě píše, jsem maminka dvou holčiček, manželka a dcera, která poprvé upekla bábovku ve svých 9 letech a od té doby vlastně z kuchyně neodešla. Výživová poradkyně Jana Vašáková. Dobrý den. A druhá píše, už si ani nepamatuji, kdy se moje původní profese obrazové redaktorky proměnila na redaktorku kulinární. Když jsem vystudovala fotografii na FAMU, myslela jsem si, že budu umělkyně. Kulinární redaktorka a fotografka paní Zdena Skokanová. Dobrý den. Dobrý den. Zdena Skokanová N je N tečka, je vaše přesné jméno. Musím se zeptat, co to znamená to N. No, já jsem si nechala obě jména, takže jsem Skokanová Němcová, ale protože na tu knížku se to nevešlo, tak jsme to museli zkrátit. Jasně, v zájmu grafické úpravy. Dobře, dámy, my se budeme bavit právě zejména tady o té knížce, která tedy z mého pohledu, byť, jak jsem říkala, ne, že bych zrovna doma měla sbírku kuchařek, ale líbí se mi moc. Jmenuje se Jeste česky, rok v naší kuchyni. Je podtitul. My o ní budeme teď mluvit a já si říkám, že možná, aby se k nám divačky stihly dovolat, takže vyhlásím hned soutěž, protože vy jste byli tak hodné a řekli jste, že první tři ani otázku nechcete dát, prostě chcete nadělovat. Takže kdybyste chtěli, samozřejmě i vy muži, pokud se na nás díváte, tuhle tu knížku mít doma, tak nám zatelefonujte a nic jiného nemusíte dělat. Telefonní číslo uvidíte záhy a poprosím režii. Děkuji moc krát, 220 80 20 00. Tak když zavoláte, tak první tři, kteří se dovolají, tak dostanou kuchařku Jeste český rok v naší kuchyni. Tak, dámy, a teď už mluvte vy, jak jste tuhle tu knížku pojali, jaká je? Tak taková asi trošku netradiční, my jsme tam zachovali nějaký příběh s tím, že já jako výživová poradkyně, mě samozřejmě zajímá i trošku to, co je za tím jídlem, nejenom to, jak ho připravíme, ale samozřejmě to, jakou máme tady v České republice produkci, i od toho vlastně je tahle knížka podporovaná Českou agrární komorou, která se nám pomohla hodně v přípravách právě těch reportáží, které se zabývají tím, jak u nás vznikají různý druhy potravin, které se dostávají na trh. Máme tam vlastně i reportáže z rybolovu, z honu a tak vlastně všechno to, co souvisí trošku s tou naší českou kuchyní. A pojali jsme ji trošku netradičně,
tedy sezóně, lokálně, a aby jsme dali i nějaké informace o tom, proč a jak jsou ty suroviny zdraví. A Zdeňka se vlastně toho ujala tak trochu z jiného soudku, aby to chutnalo i těm, co nejsou úplně zastáncem té zdraví výživy. Zdeno, vy jste fotila, že jo? Všechny veškeré fotografie jídel jsou z vaší dílny, je to tak. Vy jste vystudovala fotku na FAMU, jak jsem tady říkala v úvodu, a chtěla jste být umělkyně. Jste teď ráda, že fotíte jídlo? Teď jsem to vlastně položila, tu otázku, tak ošklivě, jako kdyby to bylo něco špatného. Já jsem v podstatě po vystudování fotografie jsem začala pracovat jako obrazový redaktor a úplně zase obklikou jsem se dostala k tomu, že spolupracuju s týmem, který fotí jídlo, a pak jsem si tohle zkusila teda vyfotit sama. A myslím si, že ty fotky mají nádech přesně takového toho domácího, že by mohli lidi mít chuť na všechny ty jídla, nejsou nějak nastylovaný, aby byly nejedlí, nebo prostě jsme všechno uvařili, všechno jsme si položili hezky na talíře a já jsem to vyfotila. Nejedla teda opravdu nevypadají, a my, co jsme měli dneska k snídani jedno jablko, od té doby nic, tak mě už úplně se zbíhají sliny. Všechno jste to potom taky snědli? Někdy jsme to právě i tak pojali, protože obě jsme zaměstnaný, takže hodně jsme se scházeli o víkendech, aby jsme to fotili, a mnoho z těch jídel se proměnilo na náš sobotní nebo nedělní oběd. Vy jste se měli, to je krásná práce, dámy, vy jste si uměli vybrat. Máme možná prvního volajícího nebo volající. Dobré odpoledne, tady je super máma. Kdo tam? Dobré odpoledne, Láďa u telefonu. Dobré odpoledne, Láďo, odkud nám voláte? Z Ústí nad Labem. Z Ústí nad Labem. Vy vaříte nebo to budete mít pro manželku? Já vařím samozřejmě, protože žiju sám, tak mi nic jiného nezbývá. Jaký je vaše oblíbené jídlo? Maso hlavně, takže všechny druhy masa. Všechny druhy masa. Já myslím, že tam inspiraci určitě najdete. Vaříte rád z českých surovin, nebo je vám to fuk? Nebo většinou z českých surovin, ano. Tak jo, ta kuchařka putuje za vámi, gratuluju. Super, děkuju moc. Nashledanou. Jsem ráda, že se dívají na supermámu i supertátové. To je, i když nevím, jestli pán je táta. Kde jsme to skončili? No, u těch jídel. A u těch jídel, kde jinde? Mě jenom napadlo, když vlastně tady divák zavolal a vyhrál tu kuchařku a říkal, že rád jí maso, tak si myslím, že pro něj ta kuchařka bude úplně úžasná v tom, že mu ukáže, že nejenom masem je člověk živ, že tam je spoustu zeleniny, která se dá připravit na mnoho zajímavých a velmi chutných způsobů, a buď to ji může použít jako hlavní chod, nebo si ji teda doplnit k tomu masu. On ten podtitul té kuchařky je Rok v naší kuchyni, a to je vlastně taková i vnitřní struktura té knížky, že jo? Tak, ačkoliv my jsme tu knížku dělali 2 roky, protože nám to samozřejmě dalo trošku víc zabrat, než jsme očekávali, a tím, že jsme ji rozdělili na jaro, léto, podzim, zima, už vlastně jenom kvůli tomu, že se snažíme dodržet trošku tu sezónnost, a použili jsme suroviny, které jsou opravdu v tu dobu daný na trhu dostupný, tak jsme ji fotili 2 roky, ale uvnitř právě naleznete jednotlivý ty kapitoly, které jsou rozděleny na jaro, léto, podzim a zimu. Mňam, tohle bude léto, letní koláč s drobenkou. Nebo to je co to? Jaro. Rebarbora je první vlastně čerstvá věc, kterou si můžete dát na koláč. Proč jste chtěli udělat kuchařku výhradně nebo především tedy z českých surovin? Šlo vám o to umenšit tu ekologickou stopu? A nebo na základě vašich znalostí o výživě víte, že opravdu český brambor je pro Čecha ten nejlepší? Asi tak, já myslím, že obě jsme zastáncem toho, že opravdu vaříme z toho, co zrovna je dostupný na trhu, a podle toho se inspirujeme a tak nějak různě používáme tu fantazii v té kuchyni. Ale vlastně ta knížka nebo důvod, proč já jsem přišla za Zdenkou a říkala jsem, hele, uděláme tuhle tu knížku, byl, že jsem kdysi právě i jako redaktorka a zároveň výživový poradce byla na jedné tiskové konferenci, kde mluvil pan Veleba, což je prezident právě Agrární komory, a hrozně hezky mluvil o tom, jak je to s tím, co se nám dováží a jak je to s tou naší produkcí a jak je to velká škoda, že právě nevyužíváme těch surovin, které nám ta naše země dá. A tak hrozně hezky o tom mluvil, že jsem se vlastně rozhodla udělat tuhle tu knížku a ukázat to, že opravdu je možný z těch našich surovin vařit a že jsou právě zdraví i kvůli tomu, že dozrávají u nás a že nemusí k nám putovat z velké dálky. A Zdena to už to doladila do těch detailů, které k tomu byly potřeba.
Já teda, jestli bych mohla ještě navázat, i v současné době, kdy lidi šetřejí a chtějí vařit v podstatě něco, co nestojí tolik peněz, tak když si vezmete český brambory, to je 160 odrůd českých brambor, a kdybyste ochutnali i různé typy, tak jako z této obyčejné plodiny v podstatě můžete si udělat večeře za pár korun a nemusíte prostě hledat nějaký drahý, složitý suroviny. Opravdu ty naše babičky, vy to tam někde v úvodu v té knížce, myslím, píšete, že vlastně ty naše babičky vlastně vařily hrozně dobře, ale přitom ono se o té kuchyni našich babiček mluví trochu hanlivě, říká se, že byla hodně těžká, že byla kalorická, tak jak to je? Já jsem propadla trochu tomu, že sbírám starý kuchařky. A když tu kuchařku projdete, tak tam oni začínají zeleninou, pak polévky a mají rozdělený do různých sekcí. Jsou prostě jednoduchý zeleninový polévky, zahuštěný polévky, výživní polévky. A oni uměli pracovat s těma surovinama tak, aby z nich dostali úplně všechno. Takže když si koupíte celý kuře, tak to není jenom nedělní oběd, ale připravíte si vývar. Opravdu to zpracujete do posledního kousku, který máte. A myslím si, že to se tak trošku zapomnělo. Takže teď už se teda zase vrací to pěstování na zahrádkách a z ingrediencí, jako je řepa, černý kořen, jako učíme se zpátky zase využít všechno, co prostě můžeme i vypěstovat sami. Teď takovou oblíbenou sezónní zeleninou i kvůli importovanému halloweenskému svátku jsou dýně. Já jsem se pokoušela o dýňovou polévku, jednou dopadla šíleně, jednou podle mě docela dobře, nicméně moje děti to nejedly, chutnala jenom mě a mému muži. Co ještě se z dýně dá udělat, aby to jedly i děti? Tak my jsme tam připravili například košičky, které vlastně vypadají trošku jako muffiny. Aha. Jsou hrozně jednoduchý, smrkví s vlašskýma ořechama. A to teda alespoň moje děti jedí, takže třeba byste to mohla vyzkoušet. Já je tady hledám, kde bychom je, možná, že je najdete rychleji. Pak tam máme různé pomazánky, spečený dýně. Je tam těch receptů, my jsme se vždycky snažili, aby tam bylo co nejvíc. Mhm. Aby... Je totiž dobrý tu dýně s něčím zkombinovat. Ona má neutrální chuť a Jana třeba udělala štrůdl a do toho štrůdlu dala i jablka, i dýně. Takže máte tam krásně barevnou tu strukturu, ty dýně trošku pojmou tu chuť těch jablek. A takže to máme dýňové košíčky? Dýňové košíčky. Na další stránce myslím i je ta pomazánka, která mě teda zaujala, že nemusíte dělat jenom pomazánku ze sýrů, z rybiček, ale stačí ten zbytek dýně, který vám zbyde z té polívky, upít s trochu máslem a potom z toho uděláte výbornou pomazánku dětem ke svačině třeba. Takové to, co se vydlabe před Halloweenem, tak to se nedá nějak zpracovat? Tam je hrozně důležitý, já jsem si to zrovna teďka otestovala, že miluju teda dýně máslovou a chtěla jsem zkusit nějakou jinou a koupila jsem si takovou tu jakoby halloweenskou. Ona má teda opravdu trochu rozdílnou chuť, není taková lahodná a sladká, takže chce to se trošku porozhlédnout a opravdu kupovat tu, buď to tu máslovou. Máslovou, špagetovou, pak ta Hokkaido je taková klasika. Tam... A ta se nemusí loupat, že ne, ta Hokkaido třeba? Když je menší, tak se stačí dát do trouby a upít se slupkou, ale máme to, jako ty zkušenosti, že někdy je lepší to voloupat. A proč? Tam je důležitá jedna věc, kterou jsem teďka taky objevila nedávno, že ta dýně, když je čerstvě sklizená, tak ta slupka je měkká, ale čím víc ji necháváte někde ležet, tak ta slupka tvrdne. Takže pokud tu dýně utrhnete na zahrádce, tak ji můžete sníst rovnou s tou slupkou. Mhm. Ale pokud si ji koupíte v zelenině nebo na trhu, tak nevíte, jak je stará, takže je lepší oloupat. Ale to je právě ten fígl, že vy, když ji upečete v té troubě s tou slupkou, tak tu slupku potom jednoduše jenom lžící z toho slupnete a nemáte s tím tolik práce. Aha. Která to chvíli trvá. Jasně, což je teda taky docela zásadní kritérium ten čas. Dáme poslední otázka na závěr. Které jídlo vám třeba připadá nefotogenické, které se prostě špatně fotí? No. Tak pro mě teda zrovna ten černý kořen. A vyfotili jste ho tam? Tady v té kuchařce není, protože u nás je strašně těžce dostupné ještě stále, bohužel. Já ho zasadila. To je asi nejlepší, co si udělá. Takže ten černý kořen, který připomíná křen, což asi standardně se dostaneme k tomu křenu, že tak jako vizuálně není úplně. Ale jinak my jsme přišli na to, že fotit se dá všechno jídlo,
a my jsme si to užívali, tak jako se nám to vedlo a doufáme, že se bude líbit všechny ty fotky i těm našim čtenářům, protože jsme se snažili o to, aby byly jednoduše chutný. Vzhledem k tomu, co dělá můj žaludek, musím říct, že jste to nafotili úplně výborně. Zdeno, které jídlo vy nerada fotíte? Které? No, trošku jsme se tam potýkali s trhancem. Prostě to je trhanec. No a potom taky myslím si, že úplně všechno šlo skoro samo. Jasně. Mockrát vám děkuju, že jste přišli, že jste přinesli tři knížky a že jste podarovali tři naše soutěžící, když nebylo o co soutěžit. Děkuju vám mockrát a zase se budu někdy těšit, třeba v zimě. Si popovídáme o zimním sezónním ovoci, to jsem zvědavá teda. Děkuju, mějte se hezky. Naschledanou. Tak a buďte s námi, milí diváci, protože za chvilku, jestli jste teda zvědaví, jak dopadla paní Eva, která je v rukou naší vizážistky Marie Tiburcové, už od té 13. hodiny dole v maskérně a přijdou sem teď do světel reflektorů ukázat, co s paní Evou udělali. Já už jsem to viděla, vy to uvidíte za pár vteřin. Marie Tiburcová změnila během asi hodiny, necelých 90 minut, paní Evu Hostáňovou. Dobré odpoledne vám oběma, dámy. Dobré odpoledne. Tak Evo, první dojmy. No, já jsem nadšená hlavně teda z toho účesu, protože vlny jsem ještě nikdy neměla, takové jako trošičku vlny a jako hrozně se mi to líbí. Opravdu, mě taky. Můžete opravdu se zatívat ta... takhle tamhle na ten dům, aby jsme vás viděli takhle i zprava a teď zase na mě. Děkuju moc krát. Vypadá to opravdu krásně a hlavně přirozeně. Tak to je ideální potom. Marie, jak dlouho si tvořila účes? Přiznám se, že trošku mám praxi, takže účes mi netrval dlouho, asi tak 5-10 minut, ale nicméně i sama vlastně divačka nebo sama žena si zvládne tahle ten účes, já nevím, během čtvrt hodiny 20 minut udělat. Ono natáčet vlasy vlastně sám sobě je trošičku složitější, než když je natáčíte někomu jinému, nicméně není to nic složitého. Vlastně vlny jsem dělala žehličkou a potom jsem účes jenom trošku natupírovala, aby tam byl objem a zafixovala lakem. Jenom co jsem měla možnost tady, když jsem si povídala s hosty zaslechnout, tak vím, že jsi říkala, že paní Eva má krásné oči, že je chceš zvýraznit, což myslím, že se ti náramně povedlo. Chtěla bys si zmínit ještě něco, co se týče třeba líčení, nějaký fígl, který si na Evě aplikovala? Tak Eva má hezký celkově obličej, má ho hezky souměrný, takže tam nebylo potřeba dělat nějaké korekce speciální. Takže opravdu jsme jenom podtrhli vlastně ty klady. Tady jsem si víc dala záležet na očích. Vlastně oči jsme zvýraznili ve vnitřním koutku oka a pod obočím jsme dali světlý stín, ve vnějším koutku jsme dali tmavý stín. Celé oči jsme orámovali černou tuškou, jenom aby jakoby vynikla ta krásná hnědá barva. A pak samozřejmě řasinku. Já jsem tehle typ líčení zvolila proto, protože Eva vlastně už je trošku zvyklá se líčit. Když chodila do zaměstnání, tak se ráda líčila. Takže sama mi vlastně řekla, že linku má velice ráda, že je to její oblíbená součást líčení. Takže proto jsem jí tam tu linku dala. Nicméně při denním líčení, což jsme teďka dělali denní líčení, není nezbytně nutná linka. Jo? Takže u člověka, který třeba má světlejší oči, světlejší vlasy, tak tam bych nedoporučovala rámovat celé oko černou tuškou, protože vlastně by to bylo moc tvrdé, bylo by to trošku jako večerní. Nicméně tady jsme si to u Evy mohli dovolit. Stejně tak další specifika denního líčení je, že by tam nemělo být použito příliš mnoho perleti nebo nějakých třpitek nebo tak. Tak tady zase, protože si ta Evička chtěla užít, že jo, dlouho vlastně o ní nikdo už nepečoval, protože má doma dvě malé děti, takže je to trošičku náročné. Takže jsem jí jakoby dopřála a dala jsem jí teda tam malinko té perleti, nicméně pořád to je jakoby v decentní bázi, na decentní rovině a i takto bychom vlastně mohli vyrazit do práce nebo na nějakou schůzku. No, rozhodně, já myslím, že i na ples v opeře byste takhle mohla vyrazit. To je právě úžasně univerzální, to, co si Marie vytvořila. Dámy, nemáme bohužel víc času, Supermáma končí, já vám moc krát děkuju. Děkuju Marie za nadlidský výkon, úžasné. Protože Maruška stihla nalíčit přitom třeba i Evu Jurinovou, která vysílá hned po mně, takže věřím, že si tam měla docela napilnu. Já vám moc děkuju, možná příště dojde i na Lucinku, co se týče toho stylingu, i když myslím, že ta je úžasná. Děkuju moc krát a jestli si chcete poslechnout, co bude zítra v Super
supermámě, tak ještě chvilku počkejte ve studiu. Na co se můžeme těšit společně zítra? S lékařkou Hanou Cabrnochovou probereme vývoj dítěte v šestinedělí a závažné nemoci tohoto věku. S vinařem Martinem Kozákem ochutnáme podzimní vína. A cvičitelka Hanka Kinichová bude mluvit nejenom o svých třech dětech, ale i o cvičebním programu HEAT. Dívejte se zítra na Supermámu a nezapomeňte, že není důležité zvítězit, ale nezbláznit se. Naschledanou.